Ještě před začátkem videa bych vám chtěl lidi říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu s merchem. Slevy jsou hlavně na zboží, který už nikdy v životě nebudeme naskladňovat, jako jsou například tyhle ty moje černý trika a tyhle ty maky černý trika. Takže pokud máš zájem o jedno z těch dvou triček, tak určitě neváhej a radši to běž rychle objednat, protože za chvilku už nebudou dostání a už se nikdy objednávat nebudou. Slevy jsou jinak i na jiné věci, než jenom na tyhle ty dvě trička, takže určitě se běž kouknout, na co všechno sleva tam momentálně je. Odkaz najdeš samozřejmě dole v popisku videjka. No, ale teď už si užij videjko. Čus, to je videjka a dneska to je videjko z dalšího povolání s maky. Čusí. Dneska lidi máme zase nový byt. Co se furt děje, že máme nový byty, boha, to je šílený. A jinak máme tady nějakou hustou skříň, která říkala maky, že se jí to líbí, když je to teda všechno stejný, ale jsou tam hezký botičky a zároveň, no, je to hezký, jako já to cítím. Já cítím, slyš. Byl by divný, kdybych to slyšel. Já cítil, viď, maky? Jo. Jak tam sedí, boha. No jo, nedá si pokoj. Jako normálka. Nicméně, máme teď teda hezký teda byt novej. Zase v lednici nic není, což teda dost na prd, ale dneska budeme lidi dělat úplně povolání. Po schodech. Povolání, který byste asi tak nějak plus minus vůbec nečekali, nebo já bych to taky nečekal. O, to je hustý. Dneska se budeme snažit stát se Uber driverem, nebo prostě takovým tím, prostě taxikářem, dejme tomu v podstatě. Dneska se lidi staneme taxikářem a... Já si srandu. Ne, ty jsi máme jít momentáčko dolů a prostě na fér a prostě vezeme do našich aut, nebo do taxíku, nebo prostě do auta vlastně, tam si dáme tu Uber a tu aplikaci. Já jsem teda, abych se přiznal, nikdy jsem nejel Uberem, ty asi nejaký meď, maky. Ne, jako taxíkem jsem jel, ale nevím, jestli Uberem. Já v tom moc nevidím jako rozdíl. Já myslím, že ani taxíkem jsem snad nikdy nejel, ty krása, tamhle to je ono? Je to ono? To jsou ty naše auta? Jo? To je ono. A můžu si vzít čtyřkou. Connect your passenger seat by right clicking on the front. Sedí tam nikdo nemůže vejít. Počkej chvilku. Můžeš si osprejovat auto. Tady máme pocen, tady máš moje barvičky. To je hustý. A nevím, jaký si vemu. No to je jedno. Máme vzít maky tohleto a takhle si to propojit. Vidíš to? Vezmi si to a tam na tom bude evidentně ten koho povezeš, bude na tom jezdit. Jo. Vzadu, víš? Ne, to už, dej mi to ke mně, k tomu mýmu. Takhle. Bum. A proč jsi dala všechno na stejnou barvu? A ne? A proč jo? Já chci modrou. A. Ať se aspoň tady takhle rozlišíme. A nevím, kam máme jet teda, abych se přiznal. No, musíš koukat na kompas. A jo, koukám, nevadí. Nicméně lidi, určitě pokud se vám bude velký líbí, hoďte like, jak to znáte, ještě 5000 lajků, bude to super pro další povolání smaky. To bude elektrické auto, si myslím. Tak mi to tak přijde, že taky je, jako... Jedu špatným směrem. Počkej, jo, tudy mám jet, jo. Špatným směrem? Díky to ukazuje, že tudy. A teď najednou, proč mi to myslíš, že ukazuje furt neustále do toho jednoho stejného místa? No, co to tady psala? Use dots. Počkej, gold dots are customers, green dots are drop off location, use. Jo, počkej, takže maky, dej plus a minus. Pluskem a minusem si to oddálíš tu mapu. A máme si jaký teďko... plusko a minus? Na... Jo, počkej, ty to vlastně já nemáš. Já mám něco jinýho než ty. Pojď za mnou. Pojď prostě za mnou, jednoduše. Makina má trošičku jinou klávesnici, než mám já, takže... Mám já tam to... nemám numlok, jo, kdybyste to nevěděli. Hele, tady už máme zákazníky první, takže dobrý den, pánové. A můžeš mi říct, jak se ti tam jako vejdou? Počkej, my máme čapnout. Hold left control. Počkej, co? Co tam je napsáno? Levý CTRL chytni a klikni na něj. Aha! Maky. Tam nemáš sedět. Počkej. Dobrý, takhle, pravím, okej, okay. A kam chce dovést? Jo, on chce nějaký drop off, jasně. A ten zjistíme, jako jak, jako pluskem zase to mám, jako to ještě minusem. To je troši, Makino, nezívej zase. Ježiš, pardon. No neprominu. No a budeme asi muset teď komentáře tady jezdit doma po celém městě. Ale kompas ti už někam ukazuje. A jo. Tak jo, tak v tom případě... Jo, tady. Tady je to místo. Tady.
že ho čapnu. A co mám udělat teďko? Ha? Dobrý, jsem, má ho čapni a jdu tam. Na ten koberec. Jo? Super! A vážně jsme dostali 3 redstony? Jeden redstone je 1 dolar. A jo. Dobře, takže vidím hned další lidi, který máme teďko sebrat, takže pojď za mnou. Dobře. Na té mapě. Jo, vidím. A to je jenom nějaká jedna ženská. Když mají být dva. Ale tam zvláštní. Jsou vidět dva. Tady vidím jednu. No tady jo, ale na, tady no, má být ještě druhý. Tady je trampolína. Vidíš to? Koukej. A jo. Ale přímo tady ještě. Tam, on je nahoře. A jo, ježišmarja, jak to má jako vyskočit. Asi jo. Tak tam vyskákej, já mezi tím tu ženskou tam zkusím teda šouknout do toho auta. Že já tady lidi teda docela dost na prd, že teda jako je to takhle nahoře. Tady koukáme ačko na Maki, jak se snaží dostat svého zákazníka. Ještě musím chvilku počkat. Dobře. Hlavně já jsem zvědavý, jak to Makina podělá, už to úplně vidím. Asi vyskoč na ten strom, vyskoč. Vidíte? Já to říkal, že to Makina podělá. Já nevím skákat. Ne, počkej, já to schválně zkusím. I když si myslím, že já to stejně taky podělám, ale pak teda zkusím nějak teda dojít k tomu zákazníkovi a nějak to zkusíme, jo. A já bych pokosila ten strom, ale on nejde. Jsem tady. Ok. A takhle. Do vody. Paráda. A Maki, já nemůžu nahoru. Já jsem vylezla. Tady je zákazník, vem si ho. Jako čapla. Kdo? Pojď kámo, jdeme. Tak jedem. Tady je hezky doprava. Super. A teďka to půjde doleva? Ano, doleva. Ach bože, tohle je taky zajímavý takový jako, že to není takový náročný, víš co? Jo, ale konečně se naučíme jako řídit. No a dokonce se Maki možná někdy i naučí nezývat. Vůbec ne. Já nevím, proč Makina u všeho prostě zývá, to je šílený. Já nevím. Jako unavená nejsem, ale prostě mám nutkání zývat. Hrozný. Hele, počkej, tady to je. Jo. Jo. Tak. To dáme rovnou další lidi. Jo, viděl jsem je. Takhle tady na ten koberec. Je to taký zvláštní, na ten koberec přesně, nějaká Jessica. Jak to nese? Super! Fajn, jenom dva? No. Jenom zmetci. Dva? To bylo pěkně levný. To teda. Takže počkej, já si vezmu policajtku, ty máš policajta, jo? Dobře. Počkej, držím CTRL, tak, mám policajtku. Can our car is not moving, can you take us to the shopping center? Máme je odnést teda do obchoďáku. To nevím, kde reálně je. A tam ještě jeden. Co? Tam ještě jeden žlutý puntík. A ty jsi ho vzala, toho svýho? No svýho jsem vzala. Ne, to jsou tamhle ty, dobrý, fuj. Ale já vidím, že ty v autě nic nemáš. Mám tam člověka. Fakt? Jo. Tak proč mi to ukazovalo, že nemáš? Nevím, ale mám. No bylo trošičku teda divný, jako já už jsem zvědavej na to, jestli já tam teďko přejdu a Makina to bude mít prázdný. Ne, mám tam člověka. Dobře. Nech toho, fakt ho tam mám. A pak, sakra. Ne, mám ho tam. Ach jo. Je ten obchodák. Nevím, nějak divně. Daleko, viď? Já už jsem u něj. Já furt ne. Víš, kde, tady jsme předtím. Jo, já jsem to odpojila. Tady jsme kradli. Jo, tady. A kam to mám dát? Kam to mám odnést? Nevím. Sám, jak stojím já. Tady. OK, počkej, tak to tam teda odnesu toho Jeremyho. Ty jsi měla Jeremyho. A já mám Medi. Jo. A další jsou hned instantně tady, teda koukám a jsou to teda vevnitř. Já spíš nechápu, proč si tam jako nedojdou. Pane, dobrý, už mám jednoho. Co? Já jsem udělal ten alarm.
A kde já mám tu týpku? Hlavně já nevím, kde mám teďko já toho týpka svýho. To je největší problém, lidi. Lidi, mám nějaký menší problém, protože já jsem ho ztratil. Není voda náhodou na sto, na střeše? Ne. Nebo je v jiném obchodě? Teď jsme lidičko tu mapu rozbili, tak jako fakt nevím. Není tak druhý pokus, nakonec jsme tu mapu tady načetli znova kvůli tomu a doufám, že tentokrát to nepodělám. Takže, dobrý, mám tady tohohle strážníka. Toho tam teďko dám a mělo by to být v pohodě, ale teďko Maki musíme sehnat toho druhýho, který... Já nevím, jak se tam ale dostat. Já taky nevím teda. Počkej, tak to vyzkoušíme, jo, já půjdu sem. Vzadu to otevřít nejde. Takže tady tohle je fakt bugnutý. Určitě, protože tady to taky nejde. Ok, no tak v tom případě to fakt uděláme, že... bohužel lidi, ale musíme tohleto takhle zničit a game mode 0, nebo dvojku teda, pardon, a já ti ho tam rovnou šoupnu, jo? Tak hlavně neskákej. Neboj, tady už žádný ty věci nejsou, doufám. Dobrý. Šup. To jsem nechtěl, pardon. Tak jo, jedem. Ne, já jsem hrozný dement lidi, já normálně teďko furt neustále držím Ctrl, když prostě jedu tady tím autem, si myslím, že pojedu rychleji furt. Je to divný prostě, ale tak normálně, když držíš to Ctrl, tak v Minecraftu tak jako seš rychlejší, že jo? A tady to dělá co? No, jako jo, dělá, ale ne, když sedíš v autě. Ne, já se ptám, co dělá tady, když to auto... Jo, odpojí ti to ten zadní vagon, což je úplně na prd. A tamhle ten most, ok, tak pojedem po mostě hezky, tamhle makina je přímo přede mnou. Jo, já tě na mapě ještě nevidím. A jako na mapě taky ne, ale jako by přede mnou tě vidím, víš co? Jo. No a jdeme teda kouknout se k těm klaunům teda, jako akorát uvidíme co a jak teda. Ok, zastavím. A teďka konec. Myslíš? Já nevím. Fajn, ne, v cirkusu. Máme někoho najít. Ty vole, takovou dálku mám mít. Ne, beru auto a jedu. Počkej, okay. To projedem. Projedeš to? Aha. Projel jsem to pořádně, tak co máme to tady někde? Juj, asi jo, někde to tady bude. Jo? Počkej. Hey you two, how are you liking your job as a Uber driver? Máme rádi naší práci, nebo ne? Jo. Tak dáme, it's good. Well, that's awesome, did you know, run Uber? Tady ten týpek by měl být. Nějakej bo... Ježiš, on je nahoře! Nějakej bonky se jmenuje, no takže musíme nahoru vyskákat, pojď Maki. To je velká tady tahleta. Tamhle nahoře, ho už vidím. Toho klauna. Bože. Teda já doufám, že teda jako až takhle vysoko vyskáčem, protože si nedechte pěkně v hajzu teda. Zatím mi to teda přijde, že asi spíš ne. Tak myslíš si, že bude žebřík na druhé straně? Hele, jdu se podívat. My si teď takhle skáčeme lidi celou dobu jako dementi a z druhé strany je žebřík. Ano, z druhé strany je žebřík. To si děláš srandu? Hele, druhá alternativa, my jsme to chtěli prostě dát fakt jako cirkusáci, chápeš? Přesně tak, my jsme chtěli být ty provazolezci. Teda, skákači. No a teďko můžeš skočit právě na to. Dobrý, trefila jsem se. Ježiš, má zrovna toho, co mám já, taky hnusný jak sviň. Jo. Jo, úplně takovej ten prostě hororovej klaun. Okej. Tak, dobrý, tak, já ho tam dám, a kam chcete odvést? To neříkaj. Třeba to ještě řeknou. Doufej, můžu to přejet, tady to? Ne, nemůžu, sakra, já jsem si myslel, že si můžu přejet takhle. Tak nic. Jo, jedem někam rovně. Ok. Čekaj, já to tak tady projedu. Tak vidíme, kam teďka jakože zrovna klauní, kam bych chtěl jet. Nevím jako no, možná jako do města. Do města? Možná jo. A bože. Tak tam dojedem. A snad to bude v pohodě, hej. Nebo já nevím jako... Co tam vůbec psali? A, nebo řešit to lidi nebudem.
Je. Co pak? Maky narazila do zdi. To se stává. To je normální. Jo. Počkej, proč je tady trampolína? Má fakt tam reálná trampolína byla. Já jsem myslel, že jestli náhodou nemáme zase vyskočit nahoru, víš? S nima. Ne, mě to ukazuje sem. Je to možný? Fakt, že jo, hele. Tak je čmajznem a kam je s nima? Sem? To ne, to by ti řekl, že thank you. Pravda. To je divný lidi. Kam je máme odnést? Nevím, ukazuje mi to, ale jsem prostě na tohle místo, jakože tady. A není to někde nahoře? Já to ti neřeknu. Bohužel kompas ti neukazuje, jestli to je nahoře nebo ne. Tady jo, Maki, je tady výtah. Jo. Pojď. Ne, počkej. Tak, a jdeme nahoru. Máš takovýho mima. No, ale takovýho... S divným ksichtem, že by dostal prostě nakládačku. Takový hrozně děsivýho, no. Jo, fakt musíme nahoru, ty krásy. Jo, už tam vidím tu zelenou. Ten cíl. Jo, taky. Tady. To aha. Se nemohli dojít sami. Nemohli. A dostala si the end? Asi špatná textura lidí. Protože jsme měli dostat ten certifikát a dostali jsme oranžovou barvu. Prostě s oranžovou barvu barvou si musíš postačit. Jako, ale je to ten certifikát, jakože jsme to udělali, ale máme to lidi. Ale to je ten náš starý barák, byt. A jo. To je trapný. Jo, to je tady tohle, ta výřivka. Tak si jdeme aspoň do výřivky. Lidi, to bude všechno z tohle videa, vám se vám líbilo, pokud hoďte like. A my se uvidíme někdy příště zase u dalšího pokračování. Tak zatím, čus. Čus.